V posledních letech mám pocit, že úplně je všechno opačně, než má být. Zimy jsou jiné, než bývaly. Léto je jiné, než bývalo. Kdo ví, jestli v budoucnu budeme mít ještě 4-roční období? No, to bych taky ráda věděla, ale zase doufám, že nebudeme mít pořád jenom zimu, víš, protože to by mi asi docela vadilo. Ne, to rozhodně, to ti můžu říct, že rozhodně ne. My se zeptejme našeho prvního hosta, jak to vlastně je a jaké globální proměny, změna nebo problémy změna klimatu přináší. Takže já vítám u nás ve studiu pana Michala Marka, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A pojďme se vás ptát, jak to teda vlastně s těma klimatickýma změnama je. Víte, já bych možná hned z počátku trošku poopravil ten váš termín. My neřešíme problém klimatických změn, ale takzvaný problém globálních změn. Jehož součástí právě jsou ty změny klimatu. A musím opravdu konstatovat, že skutečně v současné době už s naprostou jistotou můžeme říct, že se cosi s tou naší planetou Zemí děje. A to cosi není jenom, jak jste zmínil, ty naše problémy s vnímáním klimatu, ale jsou to i změny daleko sáhlejší, jako jsou vodní režimy, jako je dostupnost potravin, jako je schopnost planety Země vlastně uživit nás 7 v blízké budoucnosti 9 miliard. Čili skutečně se cosi děje, ta planeta je taková, promiňte mi to slovo, vyšinutá a my si trošičku nějak nevíme rady, co s tím. A způsobujeme si to jenom my sami lidé, nebo na to má vliv ještě něco jiného? Víte, samozřejmě na to je názoru mnoho a je možná dobře, že na to názoru mnoho, ale asi se dá říct, že v principu můžeme identifikovat ty dva zločince. Tím prvním zločinem je přirozený vývoj planety. Planeta se hýbe, planeta se vyvíjí, planetární systém se vyvíjí. To je, řekněme, jako ta přirozená příčina neustálé proměny planety. Ale na druhé straně je, a zaznělo to i letos v listopadu na té velké konferenci Spojených národů v Paříži, kdy de facto už lidstvo se k tomu hříchu přiznává. A to znamená, že skutečně existence lidstva jako součástí této planety začíná být natolik výrazná, že téměř už se 100% jistotou můžeme říct, jo, jsme za to zodpovědní my. No ale dobře, tak odpovědnost, když přijmeme, že za to můžeme, co s tím dál? Jako, dá se to vůbec ovlivnit? Víte, máte, teď jste to řekl zase. Vy jste dobří, mluvíte dobře, protože já si stále myslím, že v tom je určitá naděje. Jestli opravdu tou hlavní příčinou těch změn, a ty změny opravdu mohou být velmi daleko sáhlé, je člověk, tak tu fakt máme ještě stále nějakou naději, že něco vymyslíme, že jestli toho člověka pak něco nějak napadne, že, když je zle. Takže v současné době můžeme vlastně hovořit o takových dvou základních přístupech. Ten první přístup je takzvaná ta mitigace, zmírňování. To znamená aplikovat i z té prostředky, které řekněme ty možné dopady zmírňují. No a v ruku v ruce s tím hold musí přijít to něco dalšího, to je, že se na to bude muset asi adaptovat. Jestli opravdu už v současné době to vychýlení teploty je přes 1 stupeň, 1,5, hovoříme celkem racionálně o těch dvoustupňovém nárůstu teploty, tak se na to musíme připravit. Vzpomeňme si na loňské léto. Já to mám rád, že už jsem starší, mám rád teplo, ale jako adaptovat se na 3 týdny 35 stupňů, myslím si, že to prostě jako je trošičku pro nás problém. Ale což o tom, my si s tím ještě asi jako lidský druh dovedeme poradit, ale velký problém je třeba to, co jsme zase v loni zažili, to velké zemědělské sucho. A tam už, vážení přátelé, hrajeme na strunu, která může pro nás, pro všechny znít velmi falešně, protože co bude, když nebude? A to opravdu je problém a myslím si, že v tomto smyslu je potřeba i vážně zvažovat, co bude s evropským zemědělstvím, jestliže se pšenici nebude dařit. Co bude tedy, jaký budeme pěstovat, teda proso, nebo tak možná, že ano. Ale určitě v podstatě ty změny mohou nastat a já si myslím, že kdybyste se mě zeptal, co já osobně považuji za největší kritický faktor, dobře, tak to teplo o ty 2 stupně, ta zvýšená koncentrace CO2 už teď, jak tady sedíme, tak je mnohonásobně vyšší než venku a žijem. Ale ten nedostatek vody, to si myslím, že opravdu může být velkým hybatelem problému. No a zatímco teda na konci minulého roku všichni o tom mluvili, jak je málo vody, tak v lednu třeba prší nebo pršelo, bylo hodně srážek, bych řekl, sníh napadl, zase roztal, takže ta voda by se teoreticky měla vrátit, ne? Víte, zaplať pánbu, je dobře, já se pamatuju, že kdysi před x lety jsem byl někde v červenci na nějakém rozhovoru v televizi a oni mi řekli, Ježíši Kriste, ono prší, já říkám, no víte, v červenci jako pršet fakt má. Jo, takže já si myslím, že my ani možná nebudeme řešit
ten problém, jestli ten celkový úhrn těch srážek je 200 nebo 300, 400, 500, ale větší problém je ta narušená distribuce srážek. Máte naprostou pravdu, že v lednu by srážky měly být. Pro nás jako vnitrokontinentální zemi je prostě naprosto klíčová dostupnost těch sněhových srážek, protože ta vytváří tu zásobu vody v půdě. Takže zaplať pánbůh za to, ale přesto si myslím, že stále toho je málo, že ty srážky v tom lednu vy jste možná vnímal. A ty víte, to je ten pocit, že to doma jste šel a zmokl jste, že? Já jsem taky včera ze psem venku zmokl, že? Tak můžu říct prští, ale těch srážek je furt málo, že to, co to, ten sníh, je to bezvadný. Já jsem to zrovna i někomu teď tady říkal, je to prýma, že to odtálo, aspoň to zateklo do země, protože ta země ještě nebyla tak enormně promrzlá, aby to nepřijala. My nic jiný zdroj nemáme, my nemáme moře, nám nepřitékají nějaké velké významné řeky. Takže kéž by těch srážek bylo hodně, aby se cosi vyrovnalo, nebo aspoň se trošičku vlastně upravila stav zásoby vody v půdě. Ale ono už docela dlouhou dobu se baví, nebo bavíme se o těchto změnách, bavíme se, že si to zapříčinujeme my sami, ale děje se něco v tomto směru? Jak jsem vzpomínal na tu Paříž, bylo to nesmírně nádherný, nebo dobrý, jako vážně, to, že skutečně, jak já furt říkám, to lidstvo se už opravdu k tomu hříchu přiznalo, jo, že jsme to my, kdo to děláme, ale teď mi to odpuste, ale teď to bylo strašný divadlo. Jak tam prostě jezdíme v těch limuzínách, že jo, objímáme se, až to módově, jak si všichni líbáme, jak prezidenti Obama a ostatní, jak si vykládají o tom, jak to lidstvo se už uvědomilo, že jsme ta generace, která a tohle. Já jsem zrovna, to neříkám, protože bych se chlubil, jsem se teď vrátil z Afriky a tam najednou vidíte ten život, že je úplně někde jinde. A vykládejte tam tomu člověku, prosím tebe, nepal to dříví teda na tom ohni, ať si ohřeješ tu vodu, když přispíváš k těm emisím, že jo. Víte, to najednou, čili na jedné straně je taková ta póza, jako jak se tam všichni tleskali, když dokonce se ten protokol připravil, tak jsme se tam objímali, jistil si v očích, že jo, ono se to nosí. Ale teď já nevím, no tak teď samozřejmě ty mechanismy kontroly se tam pořádně nestanovily. Jako já jsem se tam dohodl, že za 5 let se to zkontroluje, abychom zase možná mohli udělat další gesta. Víte, to je moment, kdy se začíná šahat, že jo, vlastně na podstatu. My moc dobře víme, že Čína, že jo, Čína tam třeba předváděla neuvěřitelný krkolomnost, jak do 10 let bude v Pekingu ani jedna uhelná výtopna, jo, no to chci vidět. Jo, protože už ten smog je tak strašný, že prostě s tím něco chtějí dělat. Amerika se zavazuje, že sníží. Ale já zas na druhou stranu, abych nemluvil tak pesimisticky, tak třeba pro mě bylo velmi přínosné účast, řekněme, velkých národních korporací, jako velkých firem. Ty tyto firmy, víte, ono i to lidstvo se chová podle módy, že jo, to, co si budeme povídat. Ale i ty firmy teď už začínají v podstatě jako to zelený tam cpát, jo, my budeme friendly, že jo, my budeme ochraňovat. A jestli se v tom najde biznis, no tak je to šance. Tak je to šance, jestli opravdu třeba ta zelená ekonomika opravdu přinese technologie, které jsou velmi zajímavé, tak je to šance. Že na straně druhý třeba, já nevím, co furt řešíme a brečíme kolem paliv, kdy třeba ten svět je přehlcen fosilníma palivama. Že? Teď víte, jak to vypadá s cenou ropy, uhlí, že je téměř neprodejný. Čili najednou se jakoby co si zvrátilo. My furt vykládáme o to, jak vlastně bez těch fosilních paliv jako nemůžeme být. Teď je přehršel, nevíme, co s tím, je to levný, což je špatně, že? Protože tím pádem to budeme víc a víc spotřebovávat. Takže furt si myslím, že to musí prostě překročit nějaký moment, kdy z toho se udělá, a odpusťte mi to, jsem ekolog, já budu mluvit o slovu business, jo, že to, když to bude business, tak se s tím něco pohne. Protože máme právo prostě tomu Číňanovi, tomu v té Ghaně, tomu Černochovi říct, OK, já mám auták, já mám 2 televize, já se každý den válím ve vaně, a ty ne. Protože ty už musíš být jako šetřivý k té naší planetě. No to nejde. To nejde. No, ale já si myslím třeba, a nerozumím tomu, já jsem ten laik, nicméně, když vemu jenom emisní povolenky, což je taky taková věc, která je moderní, tak jsou nějak stanoveny pro ty určité státy, že? Ale místo toho, abychom to dodržovali, tak řekneme, my vám prodáme, nebo my koupíme emisní povolenky, tak to přece taky není v pořádku. Nevíte, úplně. Zase tam, jako já samozřejmě nechci ze sebe dělat odborníka na emisní povolenky, protože to je tak strašně překomplikovaný, že tomu až fakt přestávám rozumět, ale tam ten trh se prostě naprosto pokřivil, jo. Tam se najednou prostě stalo, že ty emisní povolenky byly strašně levný.
Jo, tím pádem se s tím dalo v podstatě čachrovat. Čili i jedna třeba z těch výzev té Paříže je výrazně zvýšit cenu těch emisních povolenek. Že jo. Výrazně zvýšit tu takzvanou tu uhlíkovou daň, jakou ona je a není zavedená. Protože asi je to jeden z těch prostředků, jakým způsobem něco přiškrtit. Čili vlastně biznis to byl už předtím, ale teď z toho biznisu udělat super biznis. No a hlavně nepokřivený ten trh, který opravdu bude fungovat, má dát ti dál, že jo, náklady a benefity. Protože to, jak to vlastně ty povolenky, ty jejich ceny vypadaly, teď to tak de facto téměř k ničemu pořádnému nemotivovali. Jasně, takže lidstvo se k tomu jaksi postavilo a nějak se to řeší a možná v nějaké, nevím, jak dohledné době se třeba přijde na něco, čím skutečně by se dalo podpořit to, že se ta planeta ničit nebude, jestli tomu tak dobře rozumím, ale v jaké... Máte pravdu, ale nejhorší na tom je, že de facto, kdybyste mi teď řekli, no tak co teď a hned, tak vám řeknu nula fosil. Okamžitě prostě zastavit, no to je jako no, samozřejmě, to jako, no, jako asi prostě, asi ale víte, reálně, víte ten práh už je tak strašně blízko, protože ty dva stupně je téměř nic, jo, ale oni už jsou, ale dosáhnout to udržení těch dvou stupňů je neuvěřitelný úkol. Fosil nula, že jo, jako opravdu přejít v podstatě na jiný zdroje energie. Teď sami zase víte moc dobře, že s těma obnovitelnýma zdrojima energie se nám to moc nepovedlo, že jsou na to strašný vlastně velké dotace, že jo? Že to je všecko dotovaný. Tím pádem zase je to vlastně nakřivený a furt se točíme v nějakém kruhu, ale přesto si myslím, jako já... Víte, třeba už díky tomu, že mě 62, tak jsem trošku konzervativní, ale přesto jsem v té Paříži viděl ty demonstrace prostě těch mladých lidí. Samozřejmě jistě právo, že velké procento těch lidí demonstruje, protože rádo demonstruje, že jsem mladý, proč bych si nešel hodit vajíčkem na Eiffelovku, že proč ne, budu na to vzpomínat třeba, ale já osobně si myslím, že opravdu ta nová mladá generace začíná tohle vnímat úplně jinak. Jo. Vemte si třeba zase, ať taky furt nemluvíme, že bychom odsaď odešli a všichni jsme plakali. Jak třeba začíná opravdu se i u nás dobře rozvíjet to třídění odpadu. A víte proč? Protože se z toho začíná trošku stávat morálka. S proměnutím, já když vás uvidím, že tam šlehnete do toho kontejneru ty plastové lávy, tak řeknu, že ten chlap je dobytek. Že jo, a to si myslím, že začíná trošku fungovat. No. Totež já třeba neuspívám s tím, že kdybyste se mě zeptali konkrétně, co třeba dělám já osobně za záchranu planety, tak já vyznavač malýho prince, že jo, jde ráno do pořádku sebe, pak svoji planetu. Dělám dvě věci. Moje rodina mě považuje za šílence, protože jsem řekl, že my zvrátíme neutěšenou situaci tuňáků, které jsou na vyhubení, my je nejíme. V naší rodině se nesmí jíst tuňák, pač zvrátíme ten trh. Jo, ale přesto. A druhou věc je, že já se svými přáteli jsem, já už jsem s tím trapný, teda omlouvám se, založil hnutí třetího dne. To je, že intenzivní mytí, opravdu jakože se vypáchnu těma litrama ty vody, dělám jednou za tři dny. Pak jsem si vědom, že vodou musím šetřit. Podotýkám základní hygienu, nejsem prase. Ale prostě jako toto, když já znám, lidi tady se třikrát denně sprchují, protože mají taky ten pocit, že furt jsou šmucik, že musí vonět těma všelijakýma. To je špatně. Jo? Když to vodou opravdu je potřeba šetřit. Se tak ono stačí jenom, to... když si čistíte zuby a zastavíte ten kohout, takže tak ano. To si myslím, že úplně jestli stačí. To děláte, jste mi velmi sympatická. Já to teda fakt dělám. Teda. Tak ale zase je krásné, že i tímto způsobem nějak se dají to motivovat. To jsou ty sympatický body, protože já si furt myslím a možná, že taky je to naivně, já furt říkám tak, jak patří prostě k tomu základnímu, já nevím, nivo naší, nás, že si mají ruce, že si vyčistím zuby, že, nebo že dělám nějakou základní hygienu, tak proč ne nadspat do toho našeho portfolia i tu hygienu vztahu k planetě? Jo, teď jako můžeme se začít chovat friendly, víte? A ono je to takový, že vy mi řeknete, no ale já na té svý zahrádce, já se tak chovám. Je to bezva. Ale krucinál, jako to nejde říct, já to tady mám dobře a co je tam vedle mě nezajímá. Teď já jsem dokonce teď a nechci říkat, protože tomu nerozumím, že jsem i slyšel velmi vážný názor o tom, že za celý ten průšvih v Sýrii opravdu můžou klimatické změny. Že tam došlo k tomu, že tam několik let bylo sucho a prostě ty rolníci se hnuli do měst. A tím se vytvořila vlastně naprosto vlastně nevyrovnaná nová městská společenstva a začaly být konflikty. Tady pak třeba přerostly tím, že ten Asad to tam začal mlátit, že už se to překlopilo úplně někam jinam. Ale že tím jedním z prvotních příčin bylo, že ty zemědělci prostě utekli kvůli tomu, že bylo sucho.
Jo, že já prosím vás nechci tady říkat, že za Sýrii, že to je projev jaksi klimatický migrace, ale jeden z těch názorů opravdu jako docela i dobře doložený jsem viděl, že se to opravdu tam takhle stalo. Jo? A co vy víte, že třeba za 10 let pak by třeba dva se nebudeme prát o to, že prostě vy tu vodu máte a já ne. Já se s vámi nebudu prát, já se podělím. Ne, co myslím, že jo? Že tohle opravdu může být velmi... Ne, každopádně asi pozitivní na tom je, že skutečně, jak jste říkal, že ta mladá generace už přemýšlí jinak a že snad od nás získá, doufejme, aspoň nějaké nepatrné návyky a nějaké vlastně věci, kterými se dá přispět právě k nějaké ochraně teda životního prostředí a vůbec k záchraně planety jako takové. Takže už se pohybujeme v téhle rovině a toho moralizování. A je možná dobře, že jsem to pověděl. Já vám velice doporučuji, já nejsem žádný, jako, ale tu papežskou encykliku si přečíst. Opravdu, jak v loni vlastně koncem léta vydal papež František tu encykliku jako ke stavu planety. To je nesmírně moudrý čtení. Tam najednou zjistíte tolik práv. Tam jedna věc je úžasná, že oni de facto vlastně mění to základní církevní dogma, to je jako člověk, jako boží výtvor, jdi a panuj, tak jdi a hospodař. A to je strašně zásadní. Jdi a hospodař, že jo? To si furt myslím, že je strašně důležitý. No a pak snažme se něco, abych ohřál svoji polívku, taky pochopit ten problém, protože přicházím ze světa vědy, tak my se furt snažíme to pochopit. Utíká nám to sice pořádně mezi prstama, ale aspoň už opravdu něco o tom víme, že nějakým způsobem začínáme nacházet souvislosti, příčiny a co se tedy děje. Je to problém, ano. Debat na toto téma samozřejmě není nikdy málo, ale bohužel nás tlačí náš stanovený čas, který máme na toto povídání, takže se bohužel budeme muset rozloučit. Nicméně někdy příště bychom určitě zase mohli na toto téma zabrousit, protože to je téma asi pro vděčné. Naše generaci vděčné, věčné. A nezapomeňte na toho malého prince. No. Že ráno staneš, dej do pořádku sebe a pak svoji planetu. To je přece tak krásný. Každopádně se jim necháme inspirovat jakože i papežem Františkem a vaším rozhovorem. Děkujeme pěkně. Děkuji za pozvání. Díky, na shledanou. No a my se nyní vrátíme v čase, ne do doby ledové, ale do času, kdy na našem území působili Keltové, takže máme tady seriál Archeo.